Hurá, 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 slunce volá, volá, volá. Půjdeme se vykoupat a opalovat, máme prázdniny, každý chce teď vycestovat. Taverny řecké, dal bych si kebab, Řecko je správná volba, není o čem diskutovat. Řecko se ozývá, slyším i hlas, na duotria a když v Atenách. Olivové háje, moře a tzatziki, k tomu doušek vína, dobrý den, Kalimera, Kalimera. Pozdrav Řecka posílám, jedám v skutku krásně, auf Wiedersehen, goodbye. Řecko, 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 Greece, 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 Griechenland, Griechenland, Griechenland. Achilles či Odysseus povídám, to jsou řečtí hrdinové, poznej sám. Řecko je kus historie, svět zpívá, tancujeme se taky, vzpomínám a vzpomínám.